Ptáním pána Semblbej. Je tam pan Semblbej? Už se ti ten hlas sekal. Co se ti zdá? Skočím si na cigáro jenom. Tak na záchod aspoň. Dej mě ready. Vyndej mě! Tak si trhni, vyndej mě, sru na tebe. Zdržte to, protože tu není tweety. Jsme zatím tři, jo, tak bacha na to. Dokonce dva, koukám, že třetí nehraje. To je taky dobrý. Všechno A. Otočil to, zdrhá sáčka pryč, když tady ten... A nezdrhá, je tady ty vole. Sráča, se nezdrhá. Dva Ačko. On je tady invi, jo? Už se nezahrajem. No, to si podělal teďko. Jsme hráli jenom dva, proti čtyřem. Pěti vlastně. Incidio vzhulí. Tak ten může hraju. Kurva. Jo, brováry, jo. Tak. V plné sestavě. Jak ti myslí Twitter, ten server? Ty vole. Já hodím server. Jáčko v serveru. Vím. Má, dej ty. Ode mě taky. Jo! Se to laguje, vole. Jsem se teleportoval jak debil. Martin, ty tam vybíjáš dozadu? Už ne, protože ty nemeseneš. Dubou v serveru. Hmm.
Ještě jde mít, Martin, mít. Ježíš. Ty. Jednoho jsem teď zabil. Invi, dneska mi spadla Iron Gunna. Iron Gunna na perma. Z 60 kapsly. Hodně Ačko. Jeden mid. Nahitovanej na mid. Dva na midu, dva. Koukám. Šachta. Šachtě. Dvanáct. Ne, ale čeká tě nahoře na Ačku jeden. Už je dole. Pěkně. Nice. Nechcou. Asi. Mám snipu Twitter už, jo? Dobrý, tahuj to na Ačko. Poznáme, jestli ji dostanu do hlavy. Jo, je v midu, hodně nahitovaný, na těch schodech stojí. Mění si zbraně, jak trubka to tam přázuje. Jo, hodně. Nice. Všichni mě dám, ty vole. Přesto, že se vrátí. To je tanker, ty vole, na midu je, tady hned u toho. Teď tam bude Envy. Tak nebude, on jdu Ačku. To je skurvený, na tom vidí, oni nemají přes ohně pobíhají. No ten co? Ten co má ten skin jako ty, jo. Tak toho jsem bydlil a nepadl.
ještě se otočila, kdybych na mě spál. Chápeš to, ty to, že on to tam probíhá přes to, nevadí. Nevím. Ten byl jeden, toho jsem teď zabil. Já jdu betví, to už tak to nám jde. Já pojďám tady. Tady budu nic. Je tam, dva tam jsou. A jeden je nahitovaný, běžej na mid. Myslím, že B. Běžej na mid, směr. Běžej Bčko, boba. Nedupej, buď. Duchátka ještě mám. Ty vole, vyvolkoval mi šachtu, je náčku. Ty vole, jsou tu mě strašný dementi tady toto. A mě ještě mě to tahám, ty vole. Tunu armoru, ty vole. Mě se moc nedaří na... Hodně mi jdu. Jsem ji dostal, je na schodech. A ten druhý? Ježišmarja. Ježíš, je to zlatý. Ne. Zmetek. Ne. Zkusíme Bčko. Ten nakupený čurák. Bacha na mě. Jeden plen. Zada dva, dva záda, jsou nahoru.
dva. Ten granát jako nebouchnul od tebe? Jo, někdo tam hodil granát, jsem si tak to viděla. Ono hitnul ho, ale. Jo? Já jsem to slyšela. I kameře, víš. To by úplně jedno. Ty pičo, to... Pojďte se, já mám... Tam je to jedno, že je AFK. Ne. Já půjdu. Zaukujeme to nebo to vyběhne normálně? Za stoukem. Dva tam jsou individuálně. Píče, co mi to je, jsem nespoň. Ty vole! Já ty místnosti začnu zamykat, vole, aby se takhle nestřídali, já to nemám rád. Zabráním jim v tom, aby se takhle střídali. No když to zamkneš, tak to nezabráníš. To nevrátí. No když jde i tak, když jim se vypne připojení. Leva. Proč, piču? Mě to dneska nejde celý den. To je tudíž ten, co se vyměnil. To není on. No, mi to nejde. Přišel místo něj přišel nějaký prolak. Čekávám, na nahoře nám jdu ještě jeden. Poslední. Pojď tam granát vyndej, aby náhodou šel dolů.
Je na schodech. Co do hlavy, ještě hity normálně. Prostě oni tam půjdou. Co se řeklo, tak to taky dělejte. A k čemu by to bylo? Oni by pak zakempili server a my bychom se tam nedostali. Zipeš, kdyby stekli volkem. Ty myslíš, že by vyběhli všichni dveřma?